3, 2, 1, akce. Akce! A few moments later. Akce! Dobré, stop. Já nevím, co teď. Tady je to zaostřené všechno. Zas tu kameru má každou chvíli někdo jiný do prčic. To vám je jeden člověk. Já to chci mít. Proč se tam střídáte furt toho doha? To potom bude natočené všet každá. Okay. Tak to. Ticho. Okay. Akce. Takže, dnešní hodině matematiky. A kde pak jsou ti čtyři? Tak? Jenom tři. Jenom tři. Jsi říkal čtyři před chvílou. No, ale já jsem... No tak ještě jednou. Máme to stopnout? Ne, to musíme celé dnes znovu... Akce! No, takže... Ještě musíme počkat, až to dosloučí. Tak to se... Takže... Ale... Co si děláš s rádu v ten pravý moment? Zrovna natočíme. Tak. Na zahradě. Babička, akce. Zase zemřela půjka. Už jsi? Ještě? Akce. Ticho. No a kde je teda? Akce. Akce! Akce. A ty jsi byl zase kde? Dobré, stop. Akce. Na záchodě. Jo, kamera jede. Svoje mobil. Je to zaostřené? Jo, je to zaostřené. Jo, je to zaostřené. Jo. Nějak trošku, ale zároveň. Tak jo. Jedna. Ne. Ne. Jo. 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 Akce. Tak, máme tady takovou krásnou písemku, ta se vám bude určitě líbit. Akce. Já mám papír. Já taky mám. A ty, Kájo, ty se nesmíš hýbat nikam. Jo, ty zůstaň tam, kde jsi. Tak jo, já vám to zase vezmu. A... Tak já to necháme tam. Počkej, já kuky, prosím, já to neumím. Kuky ne! No tak pojď, kuky ne! Budeme mít dvě. No jenom jak se to zapíná. To už je stejné, to už je zaplé. Tak jo. Co je? Kiko? Prosím, jde ti tam vidět jenom noha, jo? Že ještě ani to má. Jo, kousek. Ale kousek bych tak už si zahodil, už se. A potom bych si dal do písanku. Já řeknu, že jsi. Ale tak to bych chtěl detailně vzít, ale ne. Akce! Bych chtěl detailně vzít, ne? Že jak potom máš, jo? No. Pane učitel. Jo, hej. Ne, já chci říct, jestli mi dáš tu písanku, jako. No dobré, každý reaguje podle toho, jak je, jo? Tak můžeme? Akce! Je! Ale já jsem po tatovi. Dobře. No dobře, to máš nějakou ten čudný měl, že tam... Tady, tento? Tady! Tam bych jeho... Tento, tento, tento! Co? Dotačíte, co mám. Teďka tak... Co? Ticho teď! Tak jo, akce! Ticho! No, dobře. Pryč a začne odehrávat ten děl o té přestávce, jo? On má iPhone, on to žádný hry nemá. Tak začínáme, začínáme. Nemám tam žádné hry, já tam mám Roblox. Nemám tam Roblox. Tři. Pac-Mana tam mám. A Toilet Times tam mám. No tak mi to dej. To jo.
Science úplně top. 3, 2, 1. Lukáši. No, počkej. Tady se to drží. Jo, ne, to bude. To by se udělal. To znám to tajná. To jsem hrál. Já jsem to hrál. To je dobré. Takže dobré, točíme nic. Tak. Tak. Potom. Ne, co dělal, jo. Jo, tam to jste ten koncert toho. Můžeme? Jo. No, takže to by stačilo, já si myslím, že jste na to měli času dost, takže mě můžete písemky přinést sem. Tak třeba dělejte, jakože jste... Jo, já dám tohle žákovskou, jo? Ale já nemůžu nic dát, chlape. Já nemůžu dát. Ne, já žákovskou, jo, dám. Můžeme, tak co je? Natačíme. Nevadí, že mám žákovskou, tohle. Hej, bych to napadl někdo. Akce!
Čo ja to asi keď nemám, ale... No, ty vole, ja nemáš. Ešte, no? Akce! Počkej, ja to chcem nechať, ne? Nemusíš, chceš pryč. Počkej, ale nechúja to. Akce! Stop. Ne. Akce! Čo na bom byl? A ja som to nebyla. To je sranda. Akce, ticho. Tak. Teď je záběr. Ej, ale nesmíte se. Akce! No stop. Akce! Co po nás chcete? Trochu zábavy. Ještě jednou, prosím tě. Akce! Co po nás chcete? Trošku zábavy. A to, my jsme se vám měla smarat tu Halloween. Já jsem myslel, že teďka to nevzal ty jenom na ně. A to trošku zábavy, tak vlastně taky musíme dajme záběr. Jenom na ně záběr. Akce! Trochu zábavy. A ještě jednou. No ještě, rovnou akce! Rovnou akce! Trošku zábavy. No, tohle a to trošku... Hej, Honzo, tohle je a trošku zábavy, tam bych dal maličkou mezeru, to vypadá trochu... To bolí, víš to? Je to takhle jako, tohle. A ne, trošku zábavy. Jo. No, ale jsem si říkal. Kde? Ať to říká sám, ale to říká dobře. Co? No fakt. Nemusíš. Dělejte! Jak do? Co to hýbe? Můžeš pochodit trochu. Vidíš to? Tak. To hýbe? Vidíš? Davide! Nech to! No, akce! Trochu zábavy. Ty kámo!